jednotko, jste stále u toho tunelu? Ano, jsme stále na místě. Nazárek, a tady to je. Pane, vystupte si, prosím. Přeju příjemnou službu. Pane? No? Vystupte si z vozu, prosím. Vystoupit? Víte co, já vystoupím, děláte svou práci dobře, vážím si toho. A taky vám děkuju, že mě pustíte, až to tady skončíme. Pane, pil jste alkohol? Ano, pil. Já jsem 5 nebo 6 skvělých bourbonů. To je hodně, je třeba, abyste se podrobil dechové zkoušce. Mm-hmm. Utíkáme! Stůjte, pane! Chyť si mě, Rancher Eriku! Stůjte! Tak jo! Počkejte. Paráda! Vyjo!